Firma Stoklasa je prosperující společnost sídlící na Hlučínsku. Již od roku 1990 nabízí svým klientům široký výběr textilní galanterie, bižuterního a módního sortimentu. V měsíci srpnu roku 2013 se k mnoha prodejnám připojilo také nové místo, a to v Opavě na ulici Ostrožné. V krásných nových prostorách přivítali všechny hosty sličné hostesky. Ke všem přítomným promluvil také samotný majitel pan Stoklasa, který vyjádřil vděčnost všem zúčastněným a zhostil se slavnostního přestřižení pásky. Já jsem do Opavy chodil na střední školu a mám na Opavu moc hezké vzpomínky z mého mládí. Zažil jsem tu první lásky a první pivo. A teď jsem moc rád, že jsem se na nejlepší obchodní třídu mohl vrátit se svou prodejnou pod portálem Stoklasa. Poté se již brány obchodu otevřely a první zákazníci si mohli začít vybírat. Budeme nabízet veškerou bižuterii, módní doplňky, širokou škálu, galanterie, což si myslím, že tady v Opavě určitě je potřeba pro zákazníky, korálky, které si můžou vyrábět sami, komponenty, takže si myslím, že opravdu ta škála toho zboží je u nás veliká a že si vybere každý zákazník. Všichni v tento den byli pohoštěni koláčky a šampaňským ke společnému přípitku. Přeji našim zákazníkům, aby se dokázali zorientovat v 57 tisících druhů zboží, které nabízíme. Teďko to je to jedna naše v pořadí devátá prodejna a my máme v Opavě ještě jednu malou prodejnu, která už funguje 3 roky v Tesco Opava, ale opravdu to byla jedna z našich prvních, myslím, že pořadí číslo 2 prodejna a tam jenom 44 metrů čtverečních. O to by se nám hodně rozšířil sortiment, hlavně jsme začali naš takový základní sortiment textilní galanterie a začali jsme prodávat od té doby korálky a tady v tohle prodejně nabízíme celý náš sortiment už, takže srdečně všechny zvu. Tolik korálku jste ještě neviděli. Již v prvním dnu navštívilo obchod mnoho lidí. Všichni ti, kteří to nestihli v tento den, budou mít možnost v budoucnu v těchto termínech. Od pondělí do pátku od 9 hodin do 18 hodin a sobota potom od 9 do 12 hodin. Pokud nejste zastánci kamenných obchodů, máte možnost nakoupit také v e-shopu firmy, kde si zákazníci můžou přes internet objednat zboží. Internetové stránky jsou www.stoklasa.cz a veškeré informace i o tomhle obchodě, jiných obchodech a e-shopu najdou tady na těchto stránkách. My už jsme se těšili s kolegyněma z práce, protože jsme zvykli pohybovat se tady v centru města a už jsme se hodně těšili, až se otevře tento obchod. Byli jsme zvědaví, takže zatím první dojmy dobrý. Jsem úplně překvapena, že něco takového krásného vůbec v Opavě vzniklo. Obchod takový určitě tady chyběl a líbí se mi to tady. Je to pěkně udělané. Mám ráda šátky, takové ty drobnosti, člověk se vždycky rád podívá. Vybíráme tady nějaký náhrdelník, nějaké náušničky a nějaké korálky ještě na ruku. No. Určitě to tady chybělo něco takového, ty korálky. V dnešní době to hodně lidí si sam doma vyrábí. Jsme překvapeni, kolik krásných věcí tady opravdu je. Takže je to zajímavý, pěkný obchod. Máme velkou radost a těšíme se na nové zákazníky a budeme věřit, že se jim opravdu tady tenhle náš obchod bude líbit a budou k nám rádi chodit nakupovat. Doufám, že naše prodavačky jim budou vždycky napomocné. Přijďte.